Hlavním partnerem Victory Show je web chlastamdoma.cz. Dalšími partnery jsou Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11 a počítačová společnost Mikenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey. Michael, Victory Show. Dobrý den, vážení a milí diváci. Vítám vás v dalším pokračování naší Victory Show. Dnes tedy v zastoupení. Jo, Michael mě požádal, abych toho dnešního hosta uvedl já. A já jsem velmi potěšen, že přišla mezi nás patronka nás, všech seniorů, dneska máme svůj den. Paní Tatiana Gregor-Brzobohatá. Ahoj, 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 čau. Chtěl jsem na začátku vám moc krát poděkovat za to, co pro nás děláte a že jste na nás tak hodná. Když dovolíte, budu se ptát na začátku tedy za sebe, protože mě některé věci zajímají. Například, proč jste si vybrala zrovna nás, důchodce? To nebylo, co se týče těch nadací, už nic volného? Heleď, určitě bylo, ale mně to přišlo smysluplný a když tě vidím, tak toho nelituju. Já taky moc krát děkuji za tohleto hodnocení. Nakonec do toho důchodu mám přece jenom vofus blíž než vy, nebo ty, můžeme si tykat. Tykejme si, jistě. Tak já jsem za to moc rád a samozřejmě bych chtěl vědět, co všechno pro ty seniory děláte, protože jako já teprve začínám, já jsem teprve čerstvý senior, důchodce a co všechno to obnáší, to znamená, jakým způsobem krása pomoci vlastně pomáhá, jestli to jsou opravdu i finanční dary. No hlavně, jistě. Jo, anebo i nějaká starost, znamená třeba jako sociální péče. Sociální péče. Ano, tak my už děkuju za tu otázku a vůbec za podporu tohohle téma, protože ano, krása pomoci tady pomáhá po celé republice už 13 let a my pomáháme financovat domácí péči pro seniory, takže vlastně zajišťujeme veškeré domácí služby tak, aby starší osoby mohly žít doma a důstojně s tou profesionální péčí, aby se neukládali právě v těch institucích a v domovech pro seniory, kam většina lidí nechce. Všichni si přejí dožít doma, je to 9 z 10 seniorů, takže my vlastně tady tou podporou a financování tady těch služeb tohle to umožňujeme. Takže to je velký kus práce za těch 13 let, tak jsme už rozdělili přes 50 milionů korun po celé České republice. Máme vlastní projekt, dost unikátní, který se jmenuje Doma bez obav, který je zatím v Praze a v okolí, kde koordinujeme veškerý doprovodní domácí služby tak, aby člověk byl zajištěn v domácím prostředí. Přebíráme se vlastně z nemocnic, kde máme kontaktní místa a to sociální oddělení nám předává vlastně kontakty na osamělý, nesoběstační seniory, který jdou třeba z nemocniční péče do rekonvalescence domácí a nejsou zkrátka schopní se o sebe postarat. Takže my fakt dokážeme zajistit úplně všechno od hodinového manžela, výměnu boileru až po pečovatelku, zapůjčení třeba speciálního lůžka po třeba propojení s psycholožkou, s dobrovolníkem a tak dále. A máme vlastní dobrovolnický program, kde se školíme vlastní dobrovolníky, který potom docházejí k těm nejosamělejším seniorům a jsou to takový jejich společníci a kamarádi a jsou tam nádherní vztahy. A dokázali byste je vyměnit i třeba starou manželku? Jo, tak s tím úplně nedokážeme pomoct, ale teďka trošku koketuju s tím, protože vidím, že opravdu láska může kvíst jako v každém věku a už teda existují, ale chtěli bychom do budoucna, to je takový můj pilotní projekt, jako rozjet seznamku pro seniory. No, ono těch seznamek je teda mnoho a ve většině případů, to jsem slyšel, se tam jedná hlavně o sex. Nemyslím Tinder a podobné, ale opravdu tak, hele, já si myslím, že s věkem člověku jde o to, aby měl s kým sdílet radost, nějaký pocit štěstí, pohody a že jako o ten sex už tolik jako nejde, jo, nevím, no. Já jsem slyšel. Ale může, jako v každém věku, slyšel, jako proč ne? Že sex je nejlepší po 60. Po 60. Já jsem slyšela po 70, člověče,
tak hele, tak si řeknem za pár jako, let. Máš asi více zkušeností. Tak já bych tě poprosil, jestli bys vybrala nějakou písničku, dokážeš vybrat jako muziku, co tě baví? Jako hele, no, no, tak nějaký Housík nebo nějaký Jackson. To, tak dobře. Něco mi tam hoď. Tak jo, hodíme to tam pro koloráky a jste ve Victory Show. Michael, Victory Show. Vážek, pardon, ale mi vypadla zubní náhrada. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítejte na Den seniorů ve Victory Show. Já jsem Fanda Pohounek, který tady zaskakuje na chvilku. Michaela ví, aspoň, a jsem velmi potěšen, že jsem byl jako vybrán právě pro dnešní díl tady s Taťánou, protože ona jako patronka všech seniorů je nejen krásná dáma a velmi šikovná herečka, tanečnice, nakonec slíbila, že nám to snad i ukáže, a modelka. Tak teď se ale bavíme o kráse pomoci, tedy o tom, co je vlastně, nechci říct, jako hlavním tvým, jako, nebo doménou, ale v poslední době se tomu věnuješ hodně i díky covidní době. Spíš. Jak to bylo v rámci teda právě těch toho roku a půl, jak to teď jako s těma seniorama bylo, vlastně byli ohroženější a tak jste v tom taky jako pomáhali? No jistě, jistě, my jsme jeli na 250%, celý náš malý tým. Začali jsme hodně podporovat právě i instituce, čím jsme trošku vybočili z té naší klasické pomoci, kdy podporujeme tu domácí péči a umožňujeme lidem žít doma. Tak teďka jsme se víc zaměřili za poslední rok a půl i na podporu institucí, protože i tam lidi trpěli samotou, izolací, žádný návštěvy tam nemohly být, velmi omezený, lidi umírali sami, bylo to jako žalostný, opravdu. V mnoha směrech vláda jako neustála vůbec ten tlak a mnoho opatření prostě přišly buď to špatně, nebo pozdě. Bylo to strašně dlouhý, nesnesitelně dlouhý pro všechny, takže my jsme se snažili rozptýlit klienty i v domovech. Jo? Hráli jsme do oken s úžasným projektem s umělcema, který taky neměli do čeho píchnout. Jasně, no. Takže chodili zpívat do oken, hrát jim. No, zadarmo. No, zadarmo, někteří za nějaký symbolický honorář, třeba taky samozřejmě, měli jsme na to i partnery, takže jsme propojili prostě dobrý s užitečným a lidi aspoň jsme se takhle snažili nějak vytrhnout z té letargie a prostě z toho běžného jako dne tam a nakupovali jsme iPady, aby si mohli třeba skypovat, volat se svýma rodinama, aby se aspoň přes tu obrazovku viděli. Rozesílali jsme tisíce balíků napříč republikou se zdravotnickýma pomůckama, hygienickýma věcma, věcma pro potěšení. Chodili jsme osobně přát třeba k svátkům, k narozeninám, když někdo měl 80 a podobně, tak aby ty lidi opravdu to neslavili sami, aspoň prostě přes balkon jsme si zamávali a vymysleli jsme prostě pro ně různý věci. No a naše jako další velká činnost je pak osvěta, kterou vlastně provází, tahleta činnost nás provází celých 13 let. Takže komunikujeme ty mezigenerační věci, soudržnost rodiny, respekt ke stáří a tak dále. Jo. To jsou prostě věci, které jsou potřeba stále do té společnosti hustit, protože je to nějaký odraz společnosti, jak se dokážeme postarat o stárnoucí populaci. Bude vás čím dál víc? No vás taky. Nás taky, no. Já milu takové, jak je to na nějakých hřbitovek, takový to, co jsme my, budete jednou i vy. Sypej. To je takový jako dost hustý hlášení, ale prostě je to tak. Je to, no. Tak, je to jako prostě, ale pravda, no, protože já to říkám taky, když ne pro nikoho jiného, tak vlastně tu půdu chystáme i tak trošku pro sebe. Jo, já jsem tady vlastně byl požádán od Michaela, abych se zmínil o jeho letním speciálu, a ne si z toho nezaznamenala, ale tam si pustil tak jako Michael hubu na špacír, on tak bude takový zlobič, on trošku někdy přehání, že jo. A že prostě tam v tom jednom svém pořadu říkal, že jako by bylo možná lepší vymyslet nějaké takové, nechci říct, on řekl, lágry, ale takový jako tábory důchodců po ty 60, kam by se jakoby odklízeli. Ty jsi nám tady, řekla, jako, že samozřejmě, že všichni chtějí radši zůstat doma a být s těma nejbližšíma, pokud teda o ně vůbec stojí, protože to taky určitě si zažila, že ty děti po ty starý už jako nemají zájem, aby nejradši šoupli někam do nějakého ústavu. Jako my jsme řešili už tolik případů, kde třeba docházelo jako k mezigeneračnímu týrání, jo, ze strany dětí, ze strany vnoučat.
jako jsou to někdy velmi těžké a složitý případy a vlastně většina našich klientů, co máme, tak jsou starší osoby, opravdu kolem 80+, i když seniorský věk je od 65, ale to rozpětí vlastně vůbec i to stáří jako takový, to je strašně jako individuální. Někdo může být starý v 55 a někdo je... V 35, nevím, na co narážíš. A někdo je mladý v 80, takže to je strašně relativní, ale většina těch našich klientů opravdu má buď to nějaký pokřivený osud, nebo tam jsou špatný mezilidský vztahy, nebo nejsou zdravý vztahy v rodině, rodina nefunguje a tak dále. A oni na to zůstanou opravdu sami, takže my jsme jediný kontakt, který je drží nad vodou, který jim dá nějaký impuls do života a který jim vlastně pomůže jako s praktickýma věcma až po ty zásadní a po to důstojný stárnutí. A, takže no, jako, hele, vidíme, že to dává smysl. Já jsem strašně ráda, že jsem u toho vydržela. Nebylo to vždycky lehký. Máš nějaký čísla, jako, co se týče právě těch budoucích důchodců? Jo, jo. Jako, že nás bude skutečně víc, než jich je teď? Hele, podle všech výzkumů v roce 2050 bude třetina lidí starších 65 let. To 50 to už nebudu. A lidí nad 80 bude pětkrát víc. A ty kapacity v nemocnicích, kapacity v institucích vůbec, jako v různých paliativní péče a tak dále, nedostačují prostě osobní asistence a tak dále, nedostačují ani teď, jo, co budeme dělat za 10-15 let. Já to říkám, teda Michael to říkal, že vlastně to bude chtít vymyslet nějaký takový místa. Kempy, jo, vyhlazovací kempy. Ne, vyhlazovací to zase úplně ne, ale vlastně, že tam budou ty lidi jakoby to dožití. A no, uvidíme, co ale... se ještě samozřejmě dočkáme. Samozřejmě každý si nese zodpovědnost sám za sebe a měl by se na to stáří připravit. To je další věc, určitě. Jo, prevence je důležitá, obrovský. Má to každý z nás v rukách. Znamená, nechlastat, nekouřit. Nechlastat, nekouřit, nefecovat a podobně, milí přátelé. Ano, nic novýho to není. A taky se trošku prostě zajistit na to stáří a myslet na to a mít trošku zadní vrátka. Hold to tak prostě bude muset být. No, no to jo, zadní vrátka, jo, ale to ostatní, co jsi říkala, to se mi moc nechce. Tak si vybereme další písničku a pak už se snad vrátí Michael. Tak zatím bavte se nebo zapte se, jak říká Michael. Michael, Victory Show. Nazdar, čau i vám všem, nám vaší i mojí FM. Jste ve Victory Show, naším dnešním hostem je, s toho má pamatovat to jméno, Tatiana Gregor, kde si kuchařová, teď brzo bohatá, čau, ahoj. To si věří, jsme mužem, ten si to vymyslel. Člověče, já si nemůžu pomoct, ale já jako mám Ondru rád, mám vás hlavně rád, jako vás jako pár, jako dvojice, jako opravdu, jo. A to jméno vlastně ještě slavný, že jo, jaká kuchařová, promiň. Ale stejně, když je u tě vidím, tak jako stejně tě mám spojenou vlastně, asi to je možná díky tomu tý mes, že jo, v tom kuchařovou. 2.6 to bylo. 2.6, no, teď to je 15 let. 15 let. Zítra to je, přátelé, večer 15 let. No, ty jsi byla vlastně v tom 2019, v tom mém Victory Show, protože to bylo za těch 30 let, tam jsem zval ty lidi, kteří jako něčeho dosáhli, ať už na naší, nebo i světový úrovni. Takže já samozřejmě děkuji kolegovi, který to odstartoval. Já se ještě připojím k těm seniorům, protože no, velmi brzo, ale teď, že 1. října, tak vzal jsem si tričko. Podporuji teď jako jednou kamaráda, kolegu, který tady má jakože už nikdy fronty na banány, to znamená, že to je taková jako kampaň, aby lidi nevolili komunisty. Jak jsou na tom seniori, vlastně, co se budeme povídat, oni zažili tu komunistickou dobu a věřím tomu, že spousta z nich říká, za komunistů bylo líp a tyhle ty věci. Je to tam trošku tak jako, je to znát trochu, že oni volej až do smrti, nebo neví, jak to je vlastně. Ale oni jsou, oni chodí volit, jako jsou zvyklí pokud volit. Pokud jsou zbaveni své právnosti třeba, když takhle je. To nejsou naši klienti. Ne, většina z nich rozhodně ne, ale takhle, jak já to jako filtruju, tak spoustu těch lidí opravdu jako nevolí už komunisty. Jako, nebo další strany, které jsou prostě špatně a já jsem sama kolikrát překvapená, že to vědí, že jim to dochází, že si to uvědomujou, že to není cesta. Něco jiného je, když třeba vyjedu někam na venkov a tak dál, jako tam jsou různý názory, ale u mnohem mladších ročníků až jako čumem prostě, jo. A vím, že nemá absolutně cenu se jako dávat do nějakých diskuzí a pří a tak dál, protože to prostě jako nemá moc smysl.
na některé úrovni, ale hele, naši klienti, já se na to často ptám, teďka se blíží volby, že jo, takže to docela s nima i řešíme, ptáme se, zjišťujeme a prostě nevolej tady ty, jako, tady ty strany ty minulosti, které už mají dávno být někde. No jasně, jako mimo zákon. Tak mimo zákon, zákon, přesně. Takže jsem překvapená, vlastně mě to těší, ale pak si říkám, sakra, kdo ty lidi teda volí? Mm. A možná bychom byli překvapení. Asi jo. No ne, protože mě to zajímá, proto i jednak jako, když teda nejsou to komunisti, tak a nemusíš jako jmenovat, protože to ani nechci, protože já nikoho nechci preferovat. Jasně. Ale jako existují vůbec tady nějaký strany, který v jejich programu je něco dobrýho? Smysluplnýho no, za mě. Asi jo, já se teďka rozhoduju v současné době mezi dvěma stranama a pak je to strašně o těch individuálních osobnostech, který mě bavějí, kterým věřím nebo mám k něm nějakou důvěru, že do té politiky fakt šlo něco udělat a něco změnit a že mají ty lidi prostě na prvním místě a že se prostě o to snažej, takže jo, jako mám tam nějaký lidi, no, uvidíme, favority, no. Uvidíme, ale víš co, to je prostě, je potřeba, aby všichni šli k volbám, aby se na to nevykašlali, aby to prostě, aby volili zodpovědně a aby jako to vnímali jako podobně, no, jako ty staré struktury tady furt jsou, mají velký vliv, to bohužel. To víš, to je 30 let nebo 32 let, to je málo. Je to, že? Málo. Jasně. Je to málo. Ovšem, co jako nám zbývá, no ale nicméně stáří necháme chvilku bejt, jako ještě na závěr tohoto vstupu, potom se budeme bavit o tvý knížce a tak dále. Jo, tak něco, co byste přichystali pro seniory na dnešní den třeba? Jistě, prosím tě, my letos pořádáme takový speciální event, protože jak jsme se nemohli dlouho scházet, vidět a tak dál, tak jsme vymysleli, že dneska večer, nebo dneska už od 5 hodin odpoledne. A vy, co posloucháte, sledujete premiéru 1. října, takže kdo na to kouká 10. tak to není. Už 1. října, protože je 1. října celosvětový den seniorů, prarodičů, důstojného stáří, takže všechny seniory i třeba s vnukama, s dcerama, prostě s kamarádama zveme na občanskou plovárnu, od 5 hodin se tam bude hrát, tančit, zpívat, degustovat, debužírovat, strašně se na to těším a já tam ještě oslavím těch svých 15 let od Miss World, takže se těším, že se setkáme, pokecáme, zatančíme a super, že to bude milý, hezký večůrek. Tak si to užijte a přijďte třeba i s Hulkou. Michael Victory Show. Dámy a pánové, ahoj ve Victory Show. Jedeme. Zdravím posluchače Color Music Rádia i Rádia Hey, nebo diváky YouTube kanálu Victory Show. Vy, co to sledujete v audio verzi, tak to máte i s písničkama, které vybíráme tady společně s naším dnešním hostem Tatianou Gregor Brzobohatou. Dobře, ty. Stačí Brzoušová v pohodě. Brzoušová, jasně. No a co vy teda? Teď je něco o vás, mladých, to znamená perspektivních. Jak se mají mladí Brzobohatí? Co by tě zajímalo? Co děti? Co děti? Kdy si budou mít hry rád? Krásná otázka. To, nevím. To nikoho nenapadlo ti dát. Ne, to ne. To je ve hvězdách. Tak jo, tak držíme palce, protože jako samozřejmě, já vím, já jsem někde četl, že jedna věc je kariéra z kluby, to s tím dohromady, že to je náročný, druhá věc je, taky se to dá, uvidíme, takže vlastně... Ale to vůbec nejde, já bych se děti strašně přála a už dlouho, takže uvidíme, no. No a co ty vlastně? Vím, že Ondra tady byl někde na jaře, tady v pořadu, a takže ten byl docela vytížený, říkal, že vlastně dělal nějaký ty muzikály nebo něco. No a co ty teda teď, jako kromě samozřejmě starosti o ty seniory, tak co ty, jako jestli myslíš i na sebe? Hele, mě se teda zaplať pánbu fakt daří, měla jsem celkem produktivní lockdownový období, kdy během té doby vznikla tady ta knížka Pokračování příště, takže na tom jsem seděla s dalšíma lidma, s úžasným grafikem, ilustrátorkou, on zřejmě pomáhal se stylistikou a s editováním a tak dále, dělal takový ten final touch, jo, jak tomu sám říká, takže vznikla knížka během půl roku. Konečně jsem měla na to čas, že jsem na to mohla sednout, protože se tam rozepisuju o různých tématech, o sebehodnotě, sebelásce, o nějakých mých osobních rituálech, co mě dělá dobře, co zároveň mě pomáhá přesně se nějak psychicky udržovat i v dobách prostě pod tlakem, jako teďka za ten poslední rok. To byla silně konfrontační doba, takže jsem to sdílela tady do té knížky. Jsou tam samozřejmě zážitky z dětství, zápisky z mých cest, z mých deníků vlastně a tak dále, který si vedu od dětství.
Tak tohle to je výsledek. To by mohlo být zajímavý, teda jako deníky tvoje. No, jo, jo, deníky a věci, které jsou... Kolika jsi říkala? Hele, od dětství. Jako mám je doma, fakt jako si je schraňuju už jako strašně dlouho, pak když jsem cestovala, žila v Americe a tak dále. Hodně píšu v letadle, hodně se jako píšu myšlenky jako, a různý jako nápady v letadle. Že tenhle ten systém je dobrý vlastně vůbec jako deník, spousta spisovatel to i dělá, že i ten Michal Víbek, můj kamarád ze Sázavy, co občas spolu tam dáme víno, tak ten, když nechce to říct špatně, ale když třeba neví co, tak udělá deník, protože vlastně vždycky, jako když člověk je kreativní a má styky nebo kontakty, pohybuje se třeba v zajímavé společnosti, tak má každý den co říct. Co říct a co napsat a já, co se nenapíšu, tak okamžitě zapomínám. Takže já potřebuji. Už jako, no už bohužel, už se to takhle váhy. Je to blbý, ale fakt, takže mám poznámky všude, možně jsem schopná si napsat jako věci na ubrousek, prostě u kafe a tak dále. Takže tohle je výsledek a je to taková, není to biografie, ani to nejsou žádný memoáry ještě, ale je to prostě motivační knížka, která je psaná lehkým perem, jsou tam prostě moje vzpomínky, zážitky, odžitý zkušenosti, který z toho mýho pestrýho života fakt tomu vděčím, té inspirace díky mému životu, je to takový zajímavý a jsou na to zatím jako velmi hezký ohlasy, tak mi to hřeje u srdce. No. Takže super. Prosím tě, a dáš nám to do ano do jistě, velmi ráda jí tady věnuju a pokračování příště, spoustu věcí se tam nevešlo. Teďka mi ještě vyšel jako deníkodiář, který... To je jako vlastně prázdná stránka, prázdný stránky, nebo co to bylo? No. Já jsem to viděl, to vypadalo, že jako vlastně si pro ty lidi tam, jako že to vydáš s tím, že oni si tam budou dopisovat. Jo, bomalovánky, jo. Hele, ta knížka je interaktivní v tom, že za každou kapitolou, která komunikuje určitý téma, tak tam přesně máš jakoby dotazy na toho čtenáře a on si tam může sám dopsat svoje postřehy, svoje myšlenky. Takže je to interaktivní. Ještě k tomu teďka vychází diář pro rok 2022 a už pracuju na diáři pro rok 2023. No mě pobavilo to, že se to jmenuje pokračování příště, že automaticky už si věděla, že to pokračování bude. Jako tak je tam takový jako příslib malej, ale to může být klidně za 5-10 let, jasný, jako pokračování jasný, příště jasný. Dvojka, jo. Ale ještě k tomu vznikla taková kolekce dárkových produktů, je tam čokoládová terapie, vodná svíčka, je tam káva, teďka rozšiřuju vlastně svoji značku i o hodinky Prim, jestli to můžu zmínit, východočeská, tradiční, patriotská značka. Teďka mě čeká focení v Itálii, navrhla jsem kolekci oblečení, takže jako i boháknu kočky, to fotíme v Hamburku, jako nenudím se, pracovně super. Takže ale to je všechno jakoby ze zadu, jo? Řekl bych, to znamená, že to tvoříš a ne přímo vystupuješ, znamená, že modeling, že by si ne, taky, děláš taky, ještě... ale vlastně, no tak já to na sobě to fotím, ale jasně. Navíc se na tom jakoby kreativně podílím i na produkci, na nápadech vlastně těch kampaní a tak dále, takže už jako jsem součástí vlastně týmu svých klientů a už to není čistě jenom modeling, že přiletím, odfotím a zmizím, jo, jako buduju si svoji vlastní značku. Že jsi součást vlastní značky, to je jako tak a je to taková fajn jako svoboda, vybíráš si prostě lidi, který máš rád a který prostě jsou super a profi, tak je to hezká práce, kreativní a nenudím se, no. Nějakou písničku ještě nám vede, nebo nemusíš konkrétně, ale aspoň zase za mě, řekl tě ještě kromě Michaela nebo Hauzíku baví, kdo současnej. No tak co nějaký jaři, co nějaký jaři nebo mankáči, činasky. Ne, jaři. Jo. No dobře, tak jo. Já vím, že činasky jsou vlastně tvoje oblíbená kapela, ale přece jenom na jarech se taky dokážeš pobavit. Jo, zatrsela jsem si pěkně. 50 korun. Tak jo, čau. Michael, Victory Show. Dámy a pánové, jste ve Victory Show a znovu, jsme tady znova s Taťánou, jak jsi říkal, Brzoušová, jo, tak jako, protože jako tehdy to bylo jasný, jsme je z Kuchařevo, no taková ta pěkná buchta, tamhle z Horní Dolní, nebo odkud si tahala. Z Opočta. Tak pardon, a dobila svět. No, bavili jsme se o seniorech, protože pokud sledujete premiéru 1. října, tak dneska mají seniori svůj svátek. Teď jsme naposledy mluvili o nové knize Taťány, pokračování příště. No a protože nám předesla knížku, tak by to chtělo soutěžní otázku. No, tak jako jestli tě můžu poprosit, tak jako, já si nějakou vymyslím, jo. Vymyslela, no. Tak vážení přátelé, tak kolik let slavím od získání titulu Miss World, schválně?
Ono to tady padlo. Pamatuje si to vůbec ještě někdo? No, prostě, jako, je to pár let, jako zase není tak strašný, ale... Takže to je soutěžní otázka. Adresa je pořád stejná, michael@radiobox.cz. Znamená, můžete posílat vaše správné odpovědi, jak vy posluchači Koloru nebo Radia Hej, nebo i vy diváci Victory Show. Tak a teď tady... jsem říkal na začátku, nebo doufám, že ten starý papr to tam jako vpálil, že seš jako herečka, modelka, nebo modelka, seš miska, modelka, herečka, tanečnice, striptérka. Ale striptérka, to nám tady, jako když nebyl vypnutý kamery, nabízela. Jo? Designerka. Ondro, tyva, fakt jo, tyva, ti gratuluju teda. Víď, já vím, co se furt stěžuje. A že... No ne, tak striptérka, to si asi nikde nedělala, ne? Jako ne, ne, ve filmu, ne. Nebo chtěl někdo po tobě, ty jsi nějakou ne, filmu hrála? Hele, já jsem se zahrála v pár jako filmových hezkých projektech, ale žádný striptýz tam člověče jako nebyl, no, nebyl. Netroufli si to, že? Neprošlo by to doma, si myslím. Jo, neprošlo. Ale u tebe, jo. Takže prosím tě, zpěvačky nám tady zpívaly, herečky nám tady hrály třeba scénky nebo něco, tady máme v selfie marketu krásně jaký dekorace. Tak ještě mám říct popokate petl. Popokate petl. Desetkrát. To tady někoho jsem měl, ale to je ten Kato, co nemá ty zuby, to jsem zkoušel. Jo. A byl dobrý, dal to taky. Ale jestli bys nám teda nezatancoval, pustíme nějakého Jacksona. Že jsi to ty. Tohle, tak děkuju. Tak se bavte nebo se zapte, jste v dobré společnosti. Michael, Victory Show. You know, I was wondering, you know, if you could keep on, because the force, it's got a lot of power, and it makes me feel like, it makes me feel like, dámy a pánové, tak je to neuvěřitelný, všichni jsme prostě úplně rozpálený a náš dnešní host Taťána Grigor Brzobohatá byla opět úžasná. Takhle nám tady ještě nikdy nezatancoval. Tak já ti moc krát děkuji za návštěvu. Děkuji za pozdání. Pozdravuj doma, děkuji, Ondru. Děkuji. Pozdravuj seniory. Vyřídím. Díky tobě, myslím, já jsem na začátku tady napsal samozřejmě body pro toho blázna, který to uváděl na začátek, aby se zeptal, jestli náhodou nebylo, jestli ty důchodci, nebo pardon, seniori, ty staří, jestli to bylo poslední, co bylo volný, jako co se týče tý nadace, že prostě samozřejmě někdo pomáhá dětem, někdo nemocným, handicapovaným a tak dále, takže tohleto je taky dobrý a vlastně obzvláště právě v dnešní době, kdy díky i ty covidní době, ty staří jsou vlastně v těch našich očích jako ještě na tom hůř než, než normálně. Jo. Takže vlastně, co tady dělá, já radši už vypadnu, protože ještě to roznáší, vlastně takhle to může někdo i takhle mluvit. Jo. Takže a ty, když jsi tam u toho ty, tak vlastně to zmírňuješ. Jo. Jsem tě říct jenom tím, že jaká jsi osobnost a tak, takže vlastně zmírňuješ to, že někdo, hele, tve, běžte se s těma starýma, víte co. Jako. Takže jako... Gratuluju. Děkuju, děkuju. Palce. Díky moc, děkuju za podporu toho téma, děkuju i tobě, že k tomu máš takhle blízko. Já jsem měla skvělý prarodiče a skvělou babičku, kterou jsem milovala a i díky téhle práci mám prostě pocit, že
už tady nejsou, ale že jsou pořád ve mně, jsou v mém srdci a ta práce je smysluplná, každý den to vidím a potvrzuju si to, takže jedno z nejlepších rozhodnutí v mém životě. Fakt jsem šťastná, že ty mý úspěchy se mohly přetvořit do něčeho, co je takhle trvalý, dlouhodobý a fakt mě to těší. A děkuji za podporu všech přátel, kamarádů, kterých je čím dál víc a děkuji tobě. Taky děkuji, papa. Mějte se krásně. Děkuji za pozvání. Čau, Belo. Čau. Ahoj. Michael. Victory Show. Hlavním partnerem Victory Show je web chlastamdoma.cz. Dalšími partnery jsou Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11 a počítačová společnost Mykenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey.